Já! Dobrý. Jo. Mobil to přežil. Ano, pěkně jsem si tam vyválel a jak jste mohli vidět, tak trošku mě štve, že ten držkopád nebyl tak dobrý, protože vlastně tam jenom záběr na kameru nebo dá na sníh, a vlastně protože já jsem měl mobil na selfie tyči a ta selfie tyč se úplně zvohla, no a proto jsem si ji asi taky, myslím, že jsem si ji z toho rozbil, no a takže jsem trošku z toho zklamanej, že ten že prostě ten držkopád nebyl tak dobrý, prostě nenapadlo mě, že najednou by si měl prostě nějak zvedat ruce, abyste viděli, jak tam prostě letím. Kdybyste to viděli, já jsem prostě spadnul a teď jsem jel, že jo, po zadku. A já jsem měl jedna liže se mi rozepla a měl jsem jenom jednu, jsem říkal, tak o tu jednu se zastavím. Jo, já jsem byl tak rozpídovaný, že jsem ani o tu jednu liži nezastavil, tak jsem si řekl, seru na to, vlel jsem si na břicho a jel jsem prostě důl a až jsem zastavil, tak jsem zastavil. Jel jsem celkem dost velkou rychlostí a taky dost dlouho. A protože to byl celkem dost prudký svak zrovna, tam jsem se zrovna rozlohu, protože jsem kontroloval, jestli tam je všechno vidět, a najednou jsem prostě padnul, no a najednou mi se to prostě nějak sekla liže a prostě už jsem letěl, no a ta vlastně jedna liže, která se mi rozetla, tak to musel někdo dovíst, protože ta byla velmi tak 30 metrů, možná i víc. No to jedno, pokud se vám z toho video líbilo, tak už nezapomeňte ohnout lajkem. Pokud byste chtěli být informovaní o dalších videích z kanálu CoreGames.cz, tak dejte určitě odběr nebo subscribe a já se vám těším dalších videích. Loučím se tady s vámi a zatím čau.